les appuie. Non, mais c'est pas chiant. Attendez, attends, je vais prendre un vaccin. Matěj, ty podporuj ten útok. Musíš běžet s ním, podporuj ten útok. No, tady bude mít trestný kop, Kragovka. Dole, bohni se. Běžte s ním! Tak a teďka máme dělat co, děti? Co máme dělat teď? Pusťte to, jo? Super, jo? Neprojde! Tak předůzek, jo, zlomit. Leoši, hrozně promiň. U toho mlejna 5 metrů oba dní. Jo, dobře, pardon, jo. Jo, mlejn, pardon. Jo. Dobře, Krištofe. Dobře. Štěpáne, super! A míč! Matěj, bindej! Děti!
co dopředu, a ten hráč, který byl před bohorem hrát. Takže bude tady mlín pro Pradovku, jo? Mati, nehraj s těma chráničema. Výborně, Krištofe. Nízkej postoj! Nízkej postoj! Vojta, Pavel, nízkej postoj! Adame, nízkej! Dobrý, jo? Pojď. Budeme se rozhýbat.